A druhý můj dotaz směřuje k návrhu zadání změny číslo 6 územního plánu Lipčic. Myslím, že kolegové zaznamenali, že v pondělí doběhla lhůta k podávání připomínek toho návrhu. My jsme za Most k tomu zaslali připomínky, které považujeme poměrně zásadního charakteru. A k tomu směřuji můj první dotaz. Jestli je vedení města přesvědčeno o tom, že pořizovatel, který jim tento návrh zpracovává, a co je fundovaně, předesílám, že já o tom teda přesvědčená nejsem, a důvodním proč, možná teda nečekám, aby to mohlo se. Protože stejná chyba, která se objevila v tomto návrhu zadání, se objevila už při návrhu zadání změny číslo 5, kterou jsem připomínkovala úplně stejným způsobem. Protože pořizovatel vychází ze stavu stavebního zákona před rokem 2013. Máme rok 2017. A nevím, jestli pan Nožka, nebo jestli někdo jiný má zkoušku odborné způsobilosti pro územní plánování. Ještě někdo jiný, jestli třeba pan Peník něco si dostudoval, nevím. Nicméně město si pořizuje samo a zpracovává dokumenty, které nejsou v souladu se stavebním zákonem. Takže bych apelovala na to, aby tento návrh zadání byl přepracován. Aby do něj byly zapracovány všechny připomínky, které prostě se sbíráte, a věřím tomu, že nebudou jenom z naší strany, ale že jich bude víc. A vytvořili jste nový návrh zadání, který byste znovu vyřešili a znovu nechali opřipomínkovat, protože nevidím jinou cestu, jak z této, řekla bych, šlamastiky a chyby, která proběhla, se dostat ven. Dál bych ráda zmínila, že jsme za Los navrhli doplnění další plochy k řešení, protože jsme přesvědčeni, že pokud se zpracovává změna územního plánu, která se dotýká nás všech, nemá být zpracována jenom prostě účelově pár ploch, které v podstatě kromě té plochy nad koupalištěm, ani vlastně nevím, jestli jakým způsobem byly osloveni zájemci o to, aby se zapojili do této změny, protože jsem na úřední desce města nezaznamenala žádnou výzvu k tomu, aby se vlastníci pozemků přihlásili k tomu, že by chtěli být zařazeni do této změny. Tak jsme navrhli, aby tato změna řešila také křižovatku prostoru lokality na Zabitej. Myslím, že většina z nás tam tudy projíždí a ať je po hlavní silnici od Turska nebo od Letek, nebo jestli je od Kínova, od Uhojče, nemůžu říct, že bych se na tu křižovatku cítila bezpečně. Minimálně, když jedu od Kínova, není tam prostě vidět, protože tam mají nemusí být slunečnice na tom poli, aby tam prostě nebylo vidět na jednu nebo na druhou stranu. Takže to je důvod, proč jsme žádali, aby se tato křižovatka v rámci změny číslo 6 řešila. A věřím tomu, že teda v tom zpracovaném zadání tam bude zahrnutá. Protože druhým důvodem, co nás k tomu vedlo, je i to, jak jsme zmiňovali na posledním zastupitelstvu, že vlakovým zastávkám a na nádraží v Lipčicích bude jezdit linkový autobus z Holubic přes Tursko, kde se jezdí, neznáme ten itinerář, neznáme jízdní řád, nebo jestli město už zná, asi ne. Ale určitě nebude jezdit dvakrát denně, bude jezdit několikrát za každého počasí. A ta křižovatka, když přijíždíte od Turska, určitě se to každý zažil, jakmile padne mlha, tam nevidíte, kam jedete. Prostě, i když to tam člověk zná za normální odbornost světla poslepu, pokud padne mlha, nevíte, kde je ta odbočka, jestli máte jet rovně, jestli jedete do těch skolovny nebo kam. Křižovatka je špatně koupená, není bezpečná. Takže to jsou všechno důvody, které nás vedly k tomu, abychom tuto plochu tam zařadili. Současně s tím navrhujeme, aby tato lokalita nebo ta křižovatka jako dopravní stavba byla zahrnutá do ploch veřejně prospěšných staveb, které potom mají v rámci té realizace jiný režim projednávání, protože veřejně prospěšné stavby mají možnost v případě nedohody s vlastníky pozemků vyvlastnění těch pozemků na základě nějakého.
Jo, je to víceméně je to potom prioritní záležitost. Uvědomuji si samozřejmě, že to je stavba, která se dotýká krajské silnice, všech těch věcí, kromě té že je to vlastnictví kraje, nicméně považuji tuto část území Lepčic jako problematickou a myslím si, že se to dotýká všech lidí, kteří tady bydlejí a jezdí směrem na Prahu nebo na Kladnou. A žádám teda, aby tam tato lokalita byla zařazená z těchto důvodů, o kterých tady teďka mluvím. Není to prostě nějaký plezír, že jsme se probudili a rozhodli jste, jo, my tam chceme si něco prosadit. Prostě považujeme to skutečně jako problematickou věc. Pan tajemník možná si vzpomene, když jsem byla ještě na úřadě a skládala jsem právě zkoušku odborné způsobilosti územního plánování, že jsem právě zpracovala území Lipčic a už tenkrát jsem tu křižovatku si pro sebe v té zkoušce, když jsem musela zpracovávat tu poměrně rozsáhlou práci, vyhodnotila jako problematický místo. Proto se snažím dostat těch svých zjištění z roku 2010 a teďka to tam... Co si můžu zeptat, jaký by to bylo řešení? Jako to musí prověřit projektant. To není na nás, aby my bychom navrhovali, co tam chceme. To prostě od toho jsou projektanti, aby prověřili ty možnosti. Zadání má stanovit ten okruh těch problematických míst nebo to, čemu se chceme věnovat. Ale nemá navrhovat, co my chceme. Od toho je projektant, který má kvalitní razíčko autorizaci, je to architekt, urbanista. Paní Žilko, jestli můžu, abychom se teď diskutovali, zareagovat přímo na jádro věci, to, co jste řekla. Začnu s konce, to, co jste řekla o těch vašich návrzích, určitě nemám žádný odpor, to je asi v pořádku. Ale co se týká průběhu projednávání územního plánu, tam běží nějaký postup a my se musíme domluvit, nebo respektive domluvit asi nelze, protože ten proces byl spuštěn a probíhá. Čili teď je prostor pro připomínky. A pokud bude rozhodnuto, že ty připomínky jsou tak zásadního charakteru, tak přijmeme k tomu nějaké stanovisko. Ne v tuto chvíli. Já se domnívám, když je porušen zákon, že potřeba to zadání prostě přepracovat. Nech to zhodnotí, to říkáme tady, ale nech to zhodnotí, nechme ten proces proběhnout, ale pak z toho vyplyne tedy to, co jste říkal na začátku, jestli, nebo respektive čemu směřujete, jestli tento plán změna číslo 8? 6. Já už strašně moc pospíchá. A to říkám 8, dneska je 8. Takže 6 bude zrušená, jestli bude tato změna zrušená, ne, nebo... Ale ona ještě není vydaná. Jestli ten proces, který jsme zahájili, bude zrušen nebo ne, já nevím. Já na to nechci dneska odpovídat. V každém případě myslím si, že tak, jak ne, myslím si, pravda je, že jak probíhá čas, tak stále v těchto měsících přicházejí další návrhy. Jeden z nich je ten váš, takže tohle musíme projednat a tady bude probíhat. Můžu se teda zeptat, ten oprávněná osoba, na základě které město pořizuje teda vlastní územní plán ty změny, je pan Tomška ze stavebního úřadu? Ano, pan Tomška má zkoušky, včera se převzal celý čtost, protože něco ještě dochází, převzal se celý čtost té dokumentace, tak to připomínka, teď to bude vyhodnotit. Já se teda jenom zeptám, pan Tomška má zkoušku z vlastní úplné způsobilosti a ale není vysokoškolský vzdělání, protože stavební zákon dneska vyžaduje, aby pořizovatel měl vysokoškolské vzdělání architektonického směru nebo příbuzného, a nebo měl tu dosku pořízenou dřív, pracoval na odboru územního plánování, na kterou měl zkušenost, on tuto má to prokázáno. Můžete doklady k tomu získat, nebo do nich nahlédnout, jestli je skutečně oprávněnou osobou, protože toto předvádí, nezlobte se na mě, skutečně mě nepřesvědčil o tom, že ví, co dělá. Říkám to teda ošklivě, ale je to tak, protože je to stejná chyba zopakovaná prostě po třech letech znova. A to, co tam prostě je uvedeno, není to, co by mělo být v návrhu zadání územního plánu. On tam projektuje, tomu nepřísluší. To prostě není jeho kompetence, není to jeho odbornost.